je to... Jo. Hlavně když A ti jestli mi někdo řekne, že to je kurva mnou, tak mu rozvrdám jeho krupatou prdel. Ty píču, tady to dobře lítá. Mrtko, Lorenore, píčo, vypíčená mrtko. My jsme spolu byli na pohodáři, ty kluci. Že co? Co je, vole? Ty vole, jaký zmrt, ty. What the fuck? Na sebe přitrvá. Však nevadí přece. Může pryč. No ty vole, někdo mě stream snipuje, ty vole, do píče.